rostoucího celku, pan Beroun, trenére, jak byste zhodnotil výkon vašich svěřenců? První dvě třetiny hráli ve váš prospěch a co se stalo v té třetí? A tak my jsme aj dneska před zápasem ani neviděli, kolik nás pojede, protože nás nějaká výroza skolila, kluci byli včera na nějakých kapačkách a tohle. A já jsem aj za celý průběh zápasu rád, protože jsme tady měli dneska 7 kluků ročníku, já nevím, 2002 i mladší a ukázali se výborně. A první dvě třetiny byly super, měli jsme dobrý pohyb, chodili nám nahrávky, i když jsme si nepomohli přesilovkou akorát tou jednou tam. Ale potom jsme začali hrát trošku za Ňoura a Havířov toho využil, má tady zkušený hráče a dorovnal ten zápas. A jak říkal tady kluci, to prodloužení to už je vabank, to je takový nahoru dolů a v tom jsme byli šťastnější. Jste říkal, že jste měli spoustu i mladých hráčů, ale na ty první dvě třetiny to určitě nevypadalo. Poté, co jste vedli a mohli jste v pochvíli dohrát, mohlo to být i tím, že jste se trošku ukolívali, že vedete? A to ne, to určitě tam nějaký ukolíbání nemůže být tady v těchto zápasech, ale jak říkám, jsou to mladí kluci, hrajou 7 kluků hraje první sezonu, dospělej hokej, takže oni se ten hokej učí a vidím na nich, že chcou a že každým zápasem rostou, teď když dostávají šanci, když nám chybí 5-6 útočníků, Dominik ještě v obraně, takže kluci mladí to pochopili a chcou se zlepšovat. Co jste si říkal v té třetí třetině, když se blížil konec zápasu, Havířov srovnal? Já nevím, já jsem to nějak neprožíval, jako byl jsem z toho trošku zklamaný, protože jsme chtěli určitě vyhrát za 3 body, ale to je hokej a ono to může přijít ve středu, že zase se budeme trápit a ten hokej je strašně rychlej v dnešní době už a je v té druhé lize a ono nepovede se nám první třetina a pak to třeba honíte celý zápas. Nám se zase dneska povedl vstup do zápasu a Havířov to pak zase dohnal druhým, takže to je hokej. Děkujeme za rozhovor a šťastnou cestu domů. Díky.